Wolfa protože jako to, když jsem viděl nějaký videa, to by bylo taky docela insane. Jako já mám druida právě původně jako maina, ale přišel jsem teďka momentálně na tohle, protože upřímně mě víc lákal, víc mě lákal ten druid jako takovej, jako jsem si říkal, jo, pojedu toho, ale třeba já třeba druida jako osobně, nevím třeba jak to máš ty, to by mě zajímalo docela jako bodec, který jakoby v podstatě předpokládám, že hraješ v bety, já jsem právě betu vůbec ne, no pitle, betu vůbec nehrál, ale pozor, betu jsem vůbec nehrál, ale přijde mi jako, že a uh, mě třeba nebaví ten pulverize beer, jako. vím, že třeba jsou kluci, co je to baví, ale mě to, mě to jako nic neříká, jo, ten pulver beer. Druhý na velice dobré na vysoké nightmare, ale jak říkáš, už jsem to předělal asi desetkrát. Horší, horší bude hardcore, tam jsem 44 barb. Kamo hardcore je, jakože už v Diablu 3, když jsem dělal videa v Diablo 3, tak lidi, co jedou hardcore, jsou totální za mě frajeři a lidi, co mají rádi jako hodně svůj, řekněme, cyklus narušení spánku a energie, protože jako grindit tam něco neuvěřitelně a věřit si, jako já vím, že tam je to musíš dát opatrně, musíš to mít vízi způsobený a teda a teda, ale k, pak je to kámo, úplně hrozný, ty vago. Jako pak tam někde chcípneš na nějaký blbý, víš co stačí nějaký generic pack, který ti tam skočí a zdar, ty vago. Jako velký obdiv pro ty lidi, já jako hardcore určitě nepojedu. Jo, Werewolf je super, no. Jako na to taky právě jsem čekal, ale já jsem právě říkal, jako vzhledem k tomu, že jsem nehrál, že jsem nehrál jako tu betu, já jsem si fakt jako betu nechával na schvál, jako víceméně utíc, protože jsem říkal, hele, nechám si na schvál tu betu utíc a fakt sednu do té hry až s klasikou, navíc prostě se mi rozjel brutálně arms v jiný hře a takový věci okolo, takže jsem říkal, OK, tak chci to mít nějakým způsobem dobře rozjetý a věnoval jsem se tomu a mě ta beta jako nelákala tak jo. Takže jsem říkal, že to by mohlo být good a viděl jsem jako samozřejmě, nebo viděl, viděl jsem pak nějaký videa, že jo, ale jako nespojíš si to, z nějakého shortu to nespojíš, ale jakože Dead, co to hrál, tak ten z toho byl nadšený, s kterým jsem hrál hodně dlouho a já jsem si osobně říkal, že by to mohlo být good a právě jsem ale čekal, až to vyjde jak to vyšlo, tak to byla pecka, že jo, já jsem to jako hned kupoval, a jak se mi to líbilo ta hra hnedka, no, akorát Říkám, já jsem právě udělal toho druida, Vita, jsem to na 60, říkám, hej, asi by to chtělo, asi by to chtělo jako ještě zkusit něco jiného, než si úplně na něco sednu, protože jsem říkal, že můj asi jako pohled na to bude takový, že si první sednu, zjistím, co mě baví, co mě nebaví a až na základě toho se pak rozhodnu, hej, jako tak tohle je good, tohle chci hrát, tohle není good. A družně třeba se strašně líbil i rabír klasické, jako jak se dá jet. Teďka to jako docela těma itemama šli tomu naproti, dá se to je taky ten poison. Hlavně minimálně pak v tom endgame si myslím, ale právě jsem to tam zase říkám, hele, mě strašně zajba, zajímá, zajímá, A zajímá mě strašně Barbar a říkám, hej, Barbar by mohl být jako hrubý, takový to, to, jak si to srdíčko řeklo, že hm, zkusíme to, jak to bude vypadat a jako bylo to mrtě dobrý, mrtě se mi to líbilo. Už jenom ze začátku jsem začal, jak máš tu generiku těch zbraní udělanou, máš to úplně pojatýho toho Barbara za mě, jak by měl být, protože to chytli za ty vlasy, jak měli a dal to tomu ten újezd a takový ten, řekněme, náběh toho, co se mi strašně líbí a jsem s tím Barbarem teďka momentálně jako v porovnání trošku víc spokojený než uh, s tím druidem, ale říkám, to se může měnit. Ale další klásu už teďka nebudu, pojedu jenom tyhle, ty, vlastně tyhle ty dvě, spíš jako by primárně chci je tady tuhle klásu a i když budu pak kilo, tak to bude jako co nejvíc méně, protože co jsem se naučil v Diablo 3, tak oni tam dali kilo a během půl roku uh, už byla tisícovka, jo? takže já si myslím, že oni to budou potahovat dál, že budou to uspůsobovat jako ta hra je k tomu nastavená, si myslím, můj názor. Jo. Hnedka to přištu, ale hnedka to přeštu. Nebo jako, hele, já tady teďka milu, ale dok si s ragem klidně jako můžete reagovat, jo, jako právě proto vás tady mám na tom voiceu, že vy jste taky docela takový už školáci tady v tom, že už víte v té hře hodně. Já jsem tady nedával pozor. Kámo, jako, jako v gildech. Já jsem pokusil, pokusil taky vole celkem vole, takže. To já nemám bacha, abych přežil, i ty vole. To já ne. Ty vole, já mám plný, a proč tu mám tier 7? Bum. A tier 5 tu mám, na full. Jako on, on moc špatně nevypadá, teď se na to dívám, jakože kdyby se jel prostě jenom ve Frenzy, ty vago, ten Barbar, -Bar, tak by to taky bylo hodně good, ty Já to natahám okay. na tebe, Ruxy, jo? Ten Barbar -Bar by měl být docela brutal klasa, ne? Ale... No, ty pítlo, právě že je, právě že je hodně ostry. No. Půle mě vůbec nevají taky ten Vervo, furt skáče jaká stítuje, pecká, se taky líbí ten aktivní play, já mám rád prostě, když ten play je aktivní, když to není takový jako, hej, kámo, jako play, pff, jak bych to řekl, jako že, že to za tebe hraje, třeba z toho důvodu, mě by třeba nebavil, podle mě, i když teda musím říct, to třeba nevím, jako ty, který má níž druhý, tak to budeš asi znát bohem víc. Uh, Je tady, bač, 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 hey. uh okay. teďka nemluvím, bačer. To si děláš prdel, kámo. Wow, To on, on nebo ne, po nejslabším článku vždycky. Bůf, vole, je to vidět. To je zmrt. Teď už jde po mně, ty vago. Kamu, ale já ho když ho budu hantit, vole. Tak mi řekni stop, já se zastavím, dám ti bůf a jeď. No. Tak budu běhat kolem něj, uběhám ho, kámo, to je taktika moje. Počkej, jak mi dá jeden hit, ty vago, budu mrtvý. Mhm, díky. Díky, díky, díky. Už jsem taky mrtvej, kámo. Už jsem taky mrtvej, kámo. Bačer na 24, tak to pojď. To je na klip, ty vago. Snažím se na Jo, to dáte. To dáte, jo, ale on bude mít, on má, on má, on má, pak ty, on má pak ty fáze, ty jsou brutální, jako máš na nízkých HPčkách a jemu se hodí ten barrier shield, ty vago, tak to pojď vždycky. Ale ten stacker, vole, se mi nám nedaří mu dát. To nepotřebuješ, když máš doxe. Slabý bačer. Slabý bačer. Slabý bačer. Ring? Padl nějaký. No, každopádně třeba jako, chci říct jako druid, že mi se třeba tady jo, ty pet buildy je takový, jako mě to třeba moc nebaví čistě ty pet buildy, ale třeba musím říct, že u toho druida zrovně, jak vlastně máš tu pasivní aktivní část těch petů, tak to je zase zajímavý. To je i jako za pety máš hodně aktivní play, že jo, pak ti ty skilly dělají něco jiného, že tam si třeba myslím, že když se nějak dotříbí itemy, a tak ten, ty buildy budou taky viable, že jo. 100%. Jako druid volen nejvíc, co si napadali volen na expení volen mi přijde. Strašně pomalý to je. Jako druid? jo. jako mě, přijde druid i ten barbar teda upřímně, jako mě kdybys nepotáhl nahoru, tak ten barbar byl taky hrozně bídný a to už říkalo hodně, hodně borců, u mě u nás, nebo u mě, to není u mě v klanu, já jsem ten klan sice založil, ale u nás v klanu, abych to řekl správně, tak hodně kluků, co má barby, tak říkali, že to byl pain, jako co už jsou třeba mrtvi vysoko, jako je, že jako šílený pain. Oni mají ty specializace na hovno, že se musí levelit, že jo, v ostatní klasy to mají hned prostě, si to nakliká, že jdeš, ale tady musíš jo, jo. ty spirity, že jo, a u něho levelíš vole ty zbraně. Mm, to je pravda, no. Ale v, jako Barbara je furt v klidu, ale tam se to dá, vole, trošku. Ale já jsem chtěl třeba odstartit to, no. Pulverize a to jako prostě to, nejde, vole, hrát. No, já jsem si udělal toho Barbara v tom, uh, v... Ten rendový build a je to docela prdel, dobře se to XP. Jako ten randový build je dobrý, ale třeba mi teďka, ten Viktor píše teďka v chatu a píše taky velice dobře. Ale víš co, Bore, co má kilo, tak ten už má taky ten ucelený jako vibe na ty buildy a na všechno a píše, že ten, teďka já to ještě nemám přečtený, já to pak přečtu. Ale píše jako velice dobře, jako že pak ty buildy jsou různý a ono podle mě, já to pak proliskám, na ty nedám pozor, toto. Já to pak proliskám. Ale spadně nějaký unik. No, já jsem to zvědavý. Uh, já nejsem HC hráč, ale spíš to zkouší. Nemám šanci se dostat přes Nightmary. Ta hra není balancet občas. Trefí tě monstrum z druhé obrazovky nebo spadne server. To já jen tak pro srandu. Jo, takhle, tak to je kámo. Jo, Barbara, tak jo, fíluju. Chci hrát líp. Earthquake. Jo, ten, jako ten potenciál tam je hodně dobrý na to. To určitě, bro. To je, co říkáš, ty pitlo, čestka, kámo. Jo, mě jednou trefil a byl jsem tu, Ava. Musí to tady špa to troškách, vole, no. špatně Já, to čistě kluci. A jo, tady ještě ty pek vole. no, k na zem ne, nic nedělá, easy. Kni na zem, nic nedělá. Počkej, a jo, Barbara, taky filuju, chci hrát Leap a Earthquake. On ten druid byl pro mě utrpení, než jsem byl 85. -ka. Od té doby to nic od, do, jo, do té doby to nic nedělalo. Hm, to jo, no, to souhlasím. Jakože pro mě ten druď byl taky pen, když jsem hrál s Ragem, a to, teda s Ragem i s Doxem, to můžu říct rovnou, tak kámo za toho uh, Rouga, co dával. To jako jako je, je, ještě teďka je to dost insane, ale ona ta klase je asi nějakým způsobem docela tak postavená, že jo.